Loupež v obchodě. To je moje! Vidět! Co jste si přáli? Manželka! Narozeniny! Chci být radost, ne? Ano, já vám dárek. Já vám můžu ukázat tady, to je keramika do domu. Moc bych se s váma mohla líbit. Ne. Je to 45 korun, nejsem to nehodí. A nebo krém, jmenové mléko. Já bych chtěl spíš tamhle ty. Ano, to bude stát stejně 45 korun a tady to dáme za 35. Ona dneska paní to tam asi nedala. Je to taková menší keramika do domu a určitě by se vám to mohlo líbit. A tam to je to, co jste viděl. A nevím, a co tohle? To je anténa na digitální vysílání, to kdybyste měli televizi novou, tak si to můžete dát anténu a víc programů. Kytara, pěkná, Dežo, máš pravdu, pěkná, Dežo, ty jsi. A cenovka 2500 korun to stojí. No, 2500? Veď je to trošku moc, je tady pohladaná. Míň nedám. Struna chybí! No, 1000, 1500. Míň nedám. 1000 korun! Nedám. Struna chybí! Míň nedám. Je rozbitá, vevnitř potrhaná. Míň nedám. Ty vole. Mně chybí věci. Si myslíte, že my, když jsme černé, tak vám to ukradneme? Konec, jdem dál. Nic se nestalo. Jsi to pauzu, no? Ne. Pokračujeme jako. Jo. Já nemám věci. Vy si myslíte, že my, když jsme jenom trošku opálení, tak budeme krást? Ne, Jsi tam narcistická? Ne. Já si nic nemyslím. To je vlastní, vole, z dob 80. Týru, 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 týru. A takhle dopadla loupež obchodu, vykradená černými obyvateli České republiky. Děkuji za pozornost.